samý holky. Žádný kluci ne. Jo, když tam mám jednoho Matyho Kapyho. Ale jako ještě nevím, jako, jestli jsi mě přidal. A jo, přidal mě. Koukali jste prostě na Instagramu, na takový ty oči. A jenom na to obočí a na ty oči, já vám to ukážu. Jako je to fakt úžasný, ale je to prostě napučený, prostě škrátný, nekrásný, to prostě se a dneska jsme měli tu poslední hodinu. Ach jo. Já si všichni neslyšeli. Promiňte, že jsem tady chvilku nebyla. Šla zavřít dveře, protože jsem brácha řekla, že chvilku, aby počkal. Ty krása. Mě úplně to rajče tvaruje pusu. A zdravím. Zdravím všechny. Doufám, že se vám toto video líbilo. Dejte like. Dejte like a komentář. Já se tímto loučím a čusák! Ne, čau. A když tak budeme vlastně, já na YouTuberinku nebudu. Protože já na YouTuberink nekoukám. A tam nevidím, protože to je daleko. Ale je reklama, že bude poslední YouTuberink prostě. Zimní. Napravdu na něj chci jít, ale nešlo to. Tenkrát já říkám čau. Pojď tady mluvím. Tak tady budu mluvit pořád. Ale prostě jsem ráda. Yes. Jako by to. Jak dneska to šlo ve škole. A fakt já už musím jít. Tak čusák. Tak ahoj. A fakt čau.